Doma v Česku i po celém světě stavíme modulární budovy s důrazem na vysokou kvalitu a design. Abychom uřídili firmu s 280 zaměstnanci a dostali našim hodnotám, spoléháme se na informační systém Helios od Asseco Solutions. Pomáhá nám centralizovat data ze všech systémů, sledovat objednávky, standardizovat procesy i řídit a zjednodušovat běžný chod firmy, tedy například účetnictví nebo personalistiku. A vše funguje, jak má.